A další je za tím plotem, ale je úplně nahovna. Vidím ho. Downed. Aj, jo, je na tý furt, na tý střeše. Je nad tebou, Ráďo. Poslední, jsem mrtvej. Je na střeše s lehkým kulometem, píču, spojebaný, skurvený. A nemáš náboje do té. Když nebudou gifted subs, tak nebudou žádný normý subs. A nemám žádný náboje, víš. To byl Čech? To byl stream sniper? Oh, ne. Tak, sledujte, jo? Sledujte, jaký jsem kovboj. Běž, strašně ho. Dobře, Ráďo, dobře. Dej si další klapy ještě. To tady asi nic se hlasná. No, to počkej na bojitu, až pas spadne a jděte spolu na nákup. Hail to the king. Tak si rychle. Někdo po mě střílí tamhle ze zádu. Oni jsou u toho šoku. Jdu na tebe, Ráďo, padám přímo na tvojí mužnou prdel. Tam, tom, tam spal. Na tom sniperu, jo. Fuck, a oni tam střílej po nás. Okej. Okay. Jo, jo. Nevím, kudy se jde dolů. No tady skoč. Máš schody, ty vole, z boku. Já prostě skočím, ty vole. No, ze zadu musíš. Nebo no skoč, teď máš padák, ty vole. Teď můžeš jumpovat z jakýkoliv vejšky, teď máš vždycky padák. Sus gulagu nasprejovat na zeď vojáka, z 90% začnou po něm střílet, to pak easy kill. Jo, to jsem viděl, no. To dělali i normálně, oni na schody cápci nasprejovali vojáka, já jsem do něj začal střílet, protože jsem se leknul. A díky tomu oni jako měli první ránu, že jo. To je top 10 anime jibejtů. Jsem tam? Jo, pojď. Vezme tady čtyřkou, pojď tam jsme rychle. Jež, to nás uvidí ty snipeři. Jdem to radši pěšky. No, jdem to radši pěšky. Au, jdem to radši pěšky, kámo, oni to furt sniperujou. Skalajné díky za 20 měsíců. Štajna. Ten shop zvizel. Vždyť to není shop, tady je, vole, bráško jako recon, já nevím, co. Myslím, jdeme kvůli reconu, shop až potom. Pojď ke mně, Ráďo. Stůj tady. Dej si pozor. A mám 12 000. Jsi blovatý kokotko. No, tak jdeme na shop. Tady můžete koupit a ještě máte na loadout. Ne, to neber, tohle žlutý, prosím. Kde je shop? Chvíličku. Já ti ty prachy dám, asi. Tu. No. Tady máš, vole. Díky. Náhodou. Pojď k tý hasičárně, za ní bude shop. A ještě pak můžeme vzít ten loadout. Ale raději mě tady nejdřív kupte, teda. Nejdřív vezmeme toho, nejdřív vezmeme asi Space, ne? Jep, pak pojeme všichni tři na toho Laura, my tam pojeme, on tam zrovna spadne. Těž se po prázdninách na day off. Co? Nerozumím. Aaaaaa, jsou přímo tý buy station. Dostal rány, nevím, jestli tam byl solo, nebo jich tam bylo víc. Asi je sám? Je tady u mě. Běžím ti. A je mrtvej. Ty koko, to kamo, jaký good gamer, on měl UVU v tagu. Takže Ráďa ho přestal. Ne, je tam další, ještě z boku. Nahoře asi. Střecha. Jo, střecha, úplně nahoře. Já jdu taky nahoru. Stopping power. Ty píče, jsou tam dva. Jsou tam dva, no. Na střeše, to oni kreju ten shop, musíme prodat loadout dozadu. Vezmeme ten loadout a asi vezmeme i tu čtyřkolku tam a pojedeme na jiný shop, tyhle kreténi to budou kempit. Kam, ale jako tady možná jenom.
This is America. Ty jsou nějaký plejty, to ještě vezmu, až to. Až to přeběhnem. This is America guns. No jsem trophy systém. Jo, vezmu no. Jsem pro tu čtyřkolu. Jo, jo, já jsem ještě bral trophy systém, ať nás nemůžu odpálit C4. Bo RPGčkem spíše v tomto případě. Je tam, jedem. Pojď. Nech mě řídit. Tak jo, jsem. Yep. Jsem. Tam budou možná furt ty snipeři, ale fuck. S tím měl být krytý. Du, tohle je Amerika. Poldové někoho viděj. Už mají ruku na zbraní. Tak, beru loadout. Ještě jeden. Beru space. Beru UAV. Tak. Momentíček, chat. Já musím něco rychle mrknout. Furt čekám na ty gifted subs. Tak nečekej a makej. Kam jdem? No, mám všichni loadouty. Jo. Jo. Ještě pro toho ghosta jsem si ho nevzal. Akorát náboje nemám, no. Do snipy máte někdo? Jak to poznám? Když dáš tabulátor a úplně vpravo vedle zbraně. Počkej. Jo, mám tady 40. No, jak mi je hodíš, tak jestli můžeš. Tak je hoď na zem, no. Děkuji. Čekat, čin. Armory by to chtělo ještě koupit. Nějakou to já nemám žádný, no. Jo? Mám dvojku, můžu ti dát dvojku. To si koup za 1500, si koup svoje. Jo. Nevolí koupit box rovnou. A to je jedno. Tak pojďte hoši. Mám dotaz, Call of Duty Modern Warfare Remastered je kampaní Spec Ops nebo jenom kampaň? V Team Modern Warfare 2 Remastered to je fakt jenom kampaň. Spec Ops mi se tam nejsou. Ani mu nějak nic, fakt jenom 5hodinová kampaň tam je. Bohužel. Tamhle je Recon. Můžeme zajít sem pro Silver Revive. To vezmeme do Reconu. Okej. Bo prachy asi. Můžeme znát zónu teďko, jestli to bude na letišti, tak potěž prdel, letiště stojí za hovno. Na letištích se nesmí střílet, i když je to Call of Duty série. Na letiště nám protáhnou dutiny, zkontrolujou, jestli nepašujeme něco. Tyve, to mi připomíná, jak jsem ty vole, jak jsem byl na letišti a těsně před odletem. Ty vole, to jsem říkal Radovanovi, ale to nesmím říkat na streamu. Co, Vojto, šahle ti do prdele? No jako naštěstí ne, ale kvůli Radovanovi jsem byl blízko. Tak Spec Ops mi se byli až v kod Modern Warfare 2. No nejď jo, ale v tom Modern Warfare 2 Remastered ty Spec Ops mi se nejsou, že jo. Stulník nad náma. Má most wanted, ale ten pás nepoje, bude chtít prachy, to je vysoko, na to ser. SMG up for grabs. Ignore that. Nech, ignore that. Pěkný. Máš vestu, Ráďo? Vestu. Máš? Jestli ne, tak je tady nahoře. Ty jo, takže to nebude letiště, bude to tady nahoře. Mám.
To je velmi zajímavé. Jau. V tom případě bych to viděl, že si dáme tady ten... Tamhle jsem viděl Helenu někde přistávat. Ty vole, já nevím, no, jako můžeme jít nad přehradu pro recon ještě, nebo... Nebo vzít tady ten run, no. Já bych se dal run na self revive. Run na self revive, coming up. Ještě, že vysíláš, nevím, co bych dělal, protože jsem na sračku. To je do... Já právě vysílám schválně v pátek a v sobotu, takhle pozdě. Protože vím, že spousta lidí přijde z hospůdek a z klubu a jsou ožralí jako prase, takže jim chci tady poskytnout nějaký content. A taky vím, že když jsou ožralí, tak dost často jim zbyly ještě nějaký peníze. Ještě sypou. No, pokud nejsou zrovna radovan, no, ten nesype ani v tom klubu, ten ty vole hnedka. Vojto, pozvu tě na drink, ale musíš se ho zaplatit. Já v klubu sypu nejvíc, vole. Ty okej, okay, kámo, to je debil, ty vole. Mám tady zakázku na nějakého sypavce. Ne, asi. Ty vole, Benderova parodie na Zaklínače, on přijde prostě do, on přijde oblečenej, ne, Bender, přijde oblečenej na YouTubeku, jako Geralt z Rivie, do fitka, svitáhne meč a říká, mám zakázku na nějakýho sypavce. Sejtím tady nějakou nasypanou zrůdu, chytne tím, ty vole toho frajera, co tam zrovna maká. Už mi řínčí medailon. Musí být blízko nějaká nasypaná zrůda. Jo, jo, byl to. Já to projedu. Jsem hit. Už to jsem hit. Pojďte ještě zajít, dej bůh. Ty vole, ty takový kudňák. Jo, štvětě to. Dávám UAV. Nikdo, what the fuck? Další prachy. Ne, na tam a přímo je na střeše, pak pozor. Hovno, hovno. Svarta, dělej. Ty ve, jak se kam kurva dostaneme, vůbec nevím. Jo, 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 je tamhle vidět na střeše, na tom okraji. Už nás míří, bacha. Běží, skáče dolů. Neměl armory už. On skočil ven, ten debil. Bude tam dva, ale. Super. Kurva, kde je cesta ven do píče? Ty vole, spíš tam jumpnul, mě bysme... Snipery. Na věži, jo. Asi jo. Po někom tam střílejí. To pojďte rychle, ať nás nevidí. Tady je za náma. Jumpuje dolů. Tamhle. Je značený. Jo. Čekám na něj. To nevidím. Není v těch stanech, jsem je prostřílel. Kdy to měl jít skrz stan. Tady je. Tvoje ten radovaný jako pusher. Ten mě dal úplně neskutečně. Je downed. Je. Eliminated. Že. Tak musíš házet C4, když je za stěnou nebo něco, to je nejlepší taktika. Ty vole, Viktor přišel až teď, až potom, ty vole, co jsme už dali vin. Hele, je fire sale, pojď rychle koupit. Ne, to cípnul jak děvka. Po třech ranách, ty vokis. Cože to? Je označený zvlad. Ty pičo, z té věže jsem dostal jedničku. Bohužel, mě musíte vykoupit. Já vím, v pohodě, relaxuj. Radovan je free. Self revive 4.5. Hal, jsem na té věži, úplně. Jsou no. Je tomu tak, Ráďo, máš pravdu. Je úplně nahoře, kokot no. Má hit do armoru. To je strašně daleko. Je no, neuděláme damage. Když se vás nokne, tak si nedávejte pláty, ať ti nevyplejtváte. To má helikoptéru, tam nějak se točí. Tady je korunka, musí pozor. Prej vin, hahaha, chat mi určitě sdělí, kolik bylo vinu. Ty čuráku, kámo, doslova to mám klipnutý a šipnutý. Jde k tý čtyřkolce asi. Jo, běží na křídle letadla. Pojďte po něm, je to most wanted. Vezmeme to tady tu Rimaskars a měli bychom ho vidět možná. Bude na tom letadle. Downed. Eliminated, nice, pěkná práce. Kde to vidíš?
Když ho zabiješ, tak to máš hnedka vedle crosshairu. A v tom stanu asi zůstali můj loadout, co? No, tam, kde jsi umřel, tak ano. Hele, zdvíhá tu helikoptéru a letěj do píči ty snipři, pravděpodobně, takže můžem to. Radovan měl vin, ne ty Vojto. Ty vole, i Tom Lincoln teď přijde, když už jsme dali. Furt je sniper nahoře, ale už je níž označený. What the fuck, já měl 13 killů. I Tom, ty vole, teď přišel, když jsme měli 27 killů vin a on o něj přišel. Fuck my ass. Tom píše speciálně zdravím Radovánka. A tak já speciálně zdravím Toma. Víš, kde je Tom Radované? Nevím. Tom je top donátor posledních 2 měsíců. Minulý měsíc Downed. Poslal 200 000. Jo, to je Titan Tom. OK, tak čus. Jaký slušný. Ten sniper je downed, jo, to trošku. Já si koupím armory ještě, jo. Můžem vzít tu jeho káru. No a tady do mě někdo ze zádu kosí. Jo, oni jsou na tom letišti, ty vymrdanci. Nemám žádný dávám armory. Dávám UAV znova. Ještě je vlevo jeden, bacha. Pěkně, a vlevo, Spacey. Jo, jo, vybíhá, vidím ho. Je pod letadlem, downnutej. Tady dva, tady jsou dva u mě. Jsem dead. Jo, jednoho vidím, on je. Downed? Zbývá jeden jedinej vevnitř, Ráďo. Je u mě. Tak ho rozkropej. No, bohužel. Já jsem neměl žádný armory. Mám to, team wipe. Zvíjám tě. Eliminated zrovna dostal další, to ten, po kterým jsem střílel, tak je taky dead. Takže už bývá jenom ty, který jsou, letiště by mělo být kompletně. No, bacha toho snipera, jsem ho jenom downul, to nebyl tým. Relax, pojď dolů. Ty vole, gulag is closed. To nemá. Ty, my si už nemůžem nic koupit, jo, to si to musíš koupit jenom jednou. Můžeš. Shopy jsou furt otevřený. Já jsem si nemohl koupit armory. Tohle neměl nikdo, tak možná nemáš prachy, nemáš. Mám 2300. U mě, tady hnedka za rohem je tápek. Háže C4, nemá vůbec žádný životy. Je na ránu. Ty vole, já ho nedokázal trefit, je tady hnedka venku a ještě je vedle něj druhej. To zadáma ještě. Ty píčo, jak to? Tohle to jsem tak posral, kámo. Já jsem ho downul, ale vedle mu dal. Co ještě vedle mu dal down, ale... Kámo, když byl na ránu, tuto kod, ty vole, jako sorry, ale jo. Je na ránu, kámo, když byl na ránu, ty vole, když měl kreknutý armory a měl ještě životy v píči, jebeti. Já jsem ho downul. No. Ko, to byly další dva. A to bylo dobrý, ty vole, jako to bylo nice, jo, ale prostě... Tadyhlec teďko nevím vůbec, odkud přišli tadyhlec ty tři. Byl ten druhej, no, nevím, jako kámo, já umím počítat, já nevím, já nemůžu za to, že prostě retardovaný opice v chatu nevidějí doslova ty skurvený markry, jak mu krekne armor, ještě střílíš do masa. Maje, bráško. Ty zbíčo a pojď se mnou! 1v1, teď hned, let's fucking go! Dělej, pojď naraz mi to říct! Ne? To jsem si myslel, já jsem si to myslel, že na to nebudeš mít balls. Hele, jdu chrupčit. Jdeš spinka? Je rádio. Čus. Okay, tak jo. Tak, čau. Čus. Čau. Dobrý hry, papa. A ty vole, vezmeme někoho třetího. Co tam Viktor? Viktor tady nepůjde, ale to... Viktor nikdy nejde s náma Warzone, on radši zůstává v chatu, ale to ještě někdo, ty vole, říkal, že by šel. Co ten Máša už to má? Máša, pochybuju. Gilovec. Kámo, to je prostě... To je, já bych jako radši ty vole bych šel Dua. Kanye West zrovna tweetnul, že bude kandidovat na prezidenta. Super.
Nice. Tak jako, hele, je to Amerika, tam má docela realistický šanci, to vyhraje. No tak vzhledem, že patří k nejhloupějším celebritám, tak dobrý tah. No, jo, tak ten tak na, jako ty vole, doslova současný prezident, ty vole, je celebrita. Jakože už předtím byl, ty vole, takže... Proč by ne? No, tak dáme Dua, no. OK, to pojď. Máša už spí? Ne, Máša šel chlastat. Šel si lehnout na lavičku. Já nemám Twitter, ne. Twitter. Píča, jest ta poslední hra, ty vole, mohla být lepší. Bylo jak ten max hraček, zase. Fakt nechápu, kurva, odkud přišli ty finální. Asi proběhli nějak ještě to, ten komplex toho letiště. Finčíku, já streamu krátce teprve, já teprve 6,5 hodiny máme stream. Prc. Bum. Skoro 6 do rána. Ne. Do 6 do rána nebudu tady, hele, sorry. Co ty jako děláš? Ledoš. Ledoš. Nebo budeš ještě tak hrát? Kamo, ty zrovna. Okej, ty jak moc jdeš, kámo. Ty jdeš do pekel zabanovaných uživatelů. Potkej se s satanem, bude tě jebat do prdele v kotli. Jo, pojď. Já dělám si srandu. Urban relax. Nevím, ještě chvilku. Já jsem to už chtěl vypnout a teď už to nechci vypnout, protože... Teď dorazil Tom, takže Tom musí vidět nějaký hry, než jako... Nemůžu, kámo, v tu chvíli, kdy přijde Tom, říct, OK, jdu spát, smiley face. Víš? Počkej, ten scavenge dělej. Mám ho. Dobře. Ty vole, jenom dva lehký kulomety, omrdej mě na tři. Je Mára tady hnedka pode mnou. Tropím jí. Jdu za ní. Downed, eliminated. Je tady ten most wanted hnedka u mě, pojď hoj, to jsou tret, jo, jsou blízko. Tady jsou. Já vidím ho. Downed, eliminated. Další za tebou, pozor. Já vidím ho. Proč jde do ten pravřávo mazinka? Jebe ti, ta hra je tak rozbitá. Kámo, tam jsou dokořán otevřený dveře. On, jediná jeho práce je vlíst do těch vymrdaných dveří. Jenže, ty kretenský devs daj 10 cm od vstupu do těch dveří, daj žebřík, na který ta postava nalézá automaticky. Takže samozřejmě, že ty když chceš vlíst do těch dveří, tak vlezeš na ten žebřík a teď jsi staknutý na žebříku, zatímco ti kropí cápek s maskou tvůj bílou prdel.
Harka, Ježíš Maria. To dáš. Karečka je dobrá do hlavy. Maxi Pejsek started playing Modern Warfare. No vida. Co pak to vidí oko mé? Oko mé modravé. Fuck you. Oh, fuck you, little man. Ne, ty drž píču, kožený muži. Ať mluví Space s tím voice changerem celou hru, to se zase úplně zhlás. To pak budou skvěle rozumět jeho callům určitě. Ale že to je jenom, když pokud můžete 500 na můj PayPal. Ty vole, jaký businessman. Tady máš to, hele, legendární Galil. Super. To chci. Můžem tady zdrhnout to k shopu. Tak jo. Run to the shop. Jdeme zpátky zase, to se... Ha! No jo no, ale čtyřkolka je vlevo a je tam cápek, co má na sobě most wanted. Vzhledem k tomu, že tvá oblíká hra podle tvých Activision User Stats trvá 2.25, tak bys to mohl vydržet. To je zajímavé, Viktore, protože to je ten samý čas, který to ukazuje u tebe v posteli. Lmao! OK, tak. Teď to ale chce tam dojet, kurva. No, půjdem tady bokem, vezmu to auto a pijím to obědem. Angry Joe reagoval na Twitteru na výhrušky smrti, co lidi posílají Lauře Bailey. Řekl, že prej ty lidi si to dělají, mají mikrodick. Přesně tak. Počkat, ale tím specifikoval, že to dělají jenom muži. Angry Joe zase klasicky, no jo, zase prostě... Zase klasická antimužská kampaň, jako celé Last of Us určitě. Cápek chatu, 2.25 je ještě dobrý. Takový postel se dáme, jsou dva a skropili zrovna týpka. Ten vlevo nemá žádný, je to tam? Ty jsi přejel? Jo. Já toho druhého zabil na headshot, takže easy team vibe. Ty kamo, jaký kop, ty se prostě rozjedeš. Přejdeš ho, já toho druhého rozstřílim. God gameri, klasicky zase v akci. Byla náhoda, ale hovno, Viktore. To nejsou náhody, to jsou prostě přísně kalkulované věci. Náhoda je, že zase kámo se nějak ztratil ten reveal Halo Infinite, ty vole. Phil řekl, že to byly stupid fucking mistakes. Pojď, Vojto, ty jsi vystoupil? No jo, no tak ne, asi, já jsem je zabil. Já vezmu ještě okay. Tady recon. Náhoda. Bílí muži už jsou tak moc mainstream. Kámo, bílí muži jsou prostě něco jako... Když řekneš bílej muž, tak automaticky to už je něco jako terč emoji. Prostě doslova emoji terče, když řekneš bílý muž. Tam vypadá na tom monumentu nahoře loadout, teď ho tam kupovali. To tady, co tady dělal, ty vole, to byl AFK cápek. Zajímavé. Team vibes. Securuju. Jako, dalo by se říci, nechci to říkat, ale řeknu to. Bílí muži, že jsou overused, co se týče těch výmluv. Ačkoliv to slovo nesnáším. Běhaj z toho monulentu a jdou po mně. Ty můj prdel, Spacey. Za tebou. Aha, on sniperuje. Já nevidím odkud. 500 korun českých. Tučný Radovan chodí. Severuzel, to měl být na můj PayPal, ty vole. Tak teď ale musíš mluvit tím hlasem, sorry, no. No tak ale až mi to pošleš, jako. Co? Tak to může být pro mě ty peníze.
Hele jo, Spacey, už takhle ti pustím streamy. Viděl jsem, že dneska jsi měl víc jak 80 diváků, to bylo určitě jenom kvůli tomu, že viděli, že jsem s tebou včera hrál Warzone. Ty jsi měl bez tak v titlu. Pojdeme koupit loadout. Jo. Severusy, děkuji za 500 korun českých. Široký Radovan, jste za alert. Dejte do titlu odkaz na Space. Dejte do titlu twitch.tv/spaceman.cz, když tam přijde aspoň 500 followů. A, zadarmo. Ty píčo, no tak to je paráda. Ještě máme zadarmo self-free wife, já miluji věci zdarma. Jako třeba free Twitch Prime sub, který jste si stále naklinil. Můžeme koupit zrovna i druhý loadout. Tak počkat, tě hodím. No. Já jsem kupoval self-free, já kup to tady ten loadout. OK. Loadout drop headed your way. To jdu dát na káru. Ale ho... Ne! Dobře, to mám. Se zasekly ty zbraně. Mám koupit armor box asi. Spíš si udělej ten hlas, kámo. Chápeš, že on přišel z hospody, je úplně vykalený na sračku. Jen tak tak našel tu kreditku a poslední, co chce udělat předtím, než odpadne a poblije si postel, je to, že chce slyšet. Mego lul. No dobře. Tak jo. Takže Vojto. Ano. Kam pak dropujeme? Kde jsou další ty vole tam? Kurva zase letiště, fakt normálně je vomrdej. Nevím, Superstore je recon, jdem tam prostě, mrdám to. Hey. Už kupujete dva loadouty, protože jeden je na zbraně, druhý je na perky. Druhý má totiž ghosta, který, to je perk, který můžeš mít jenom když nemáš druhou velkou sekundární zbraň v jednom loadoutu. Ten je důležitý, protože pak nejsiš vidět u enemáku. Před náma? Ne, víš, je? Já vím. Okej. Už to můžeš vyprovat. Jdeme po nich. Jsi vyskočil? Jo. Okej. Kde jsou furt auta? Nemá armor, tady. Aha. Teď nemá auto. Downnul jsem jednoho, on byl zatím autem, ten debil. Je mrtvej. Tady bukně. Jo, jdu nahoru, zrývajnul se, jdu nahoru. Down. Vidím ho, eliminated team wipe. Dobře. Má armor box jeden. Tady je ještě jeden, tak když tak můžeš vzít. Down, tak v bogu. No, máme všechno, relax. Zpátky do automobilu. I am rapping star. Měl tam vestu? Počká, nemám chtěl vestu. Chtěl jsem poslat 500 tobě, no, když že zapneš na tady celou hru ten voice hunter. Ale smůla Pepega. Ticho s těma Dčkama do piče. Severu si jík za balíčku, chtěl jsem poslat 500 korun i tobě, když necháš ten voice changer celou hru. Kámo, no teď nechá celou hru a kvůli tomu určitě nevyhrajeme, už se to vidím. Vyhrajeme, bojím, vyhrajeme. Já ti vůbec nerozumím. My to vyhrajeme, Megalovu. Jeden se šmajznul. Někdo tam bude na tom letišti, bude vzal jeden ten recon. Mm-hmm. Jak já to letiště nenávidím.
Nevím, tudy má asi. Hardbeat nic. Jak daleko to je? Dávám UAV už. Před airportem jsou dva týmy, no. Supply run na to píchá pes. A jeden je nad náma, no. A ještě u storage townu budou dva, nebo tři možná. Čtyři jsou na tom hlediště. Cool. Kámo, představ si, že někdo usnul u streamu a teď slyší ten Spaceův hlas, kámo. Ať se mu začne něco zdát a pomočí se ve spánku. Já bych šel po těch, co jsou to auta, tyma. Nebo můžeme jít udělat ten recon, no. Pojďme vypnout tady. Měl by být hnedka tady ve storage tam u toho auta, tak bych je rozmrdal. 29 metrů jsou tam furt. Jsou tady v téhle garáži. 17 metrů vlevo. Vlevo už běžej! Mám je team wiped. Pěkná práce. Co to kurva? Tvoje máma pracuje v nemocnici jako eutanázie. Tvoje máma kouří ptáky v pekle. To je kokot. Oh, fucking hilarious. Tak jdem pro ten recon, no. Grovy, když už sama, hele, auto jede vzadu ještě, ke shopu. Grovy, když už sama poješ warzony. Jo, už jede, tady ho vyprem. Tam jede, oni jedou k shopu, jo, bohu shopu 2. Tam hodím C4. Oni ho kupujou toho zmrde ještě k tomu. Už drhá. Dostal tam něco málo do plejtu. Někde tady bude, ty vole, pan s padáčkem za chvíli. Tady. Jo, vidím. Ty se fakt odjebal, ty ve, ten musí být tak nasranej. On pro něj jel autem a ty ho odjebeš. Ještě. Jo, je vevnitř. Skáče za tebe, komando! Ty vole, je dropnutej v té trávě. Je tady hnedka za šutrem, je downnutej. On skočil tady u mě. Je eliminated. On skočil za tebe a chtěl ti dát tu animaci. A jeden bude furt vevnitř. Já nemám plejty, krej mě. Jo, je za pultem. Má trošku nastřený plejty, vůbec jsem ho neviděl, píšu se vymrdanýho. Krej jenom, já dávám self revive, krej tu chodbu, prosím. Dávám si plejty. Mamo. Team wipe. Jede čtyřkolka okolo nás. Takže pozor, zaplejtuj se a bávej bacha, kdyby chtěli přijet. Tak jo. Jsou nad náma. Mi to jasný. Jsou všude, vole. To je shop na tom parkovišti, já bych si šel dokoupit UAV a self revive. Okay. V pravé recon ještě další. Mně se dostala seká stream, jak mám hrát Warzone. Tyhle Viktore, přestěhuj se do Prahy, stejně kámo ty tvoji repeři jsou v Praze do píči.
Tak řekni, ať prostě jeden bydlí s tebou, nebo ty, ať můžeš bydlet s jedním. Můžeš tam dělat beaty, máš to blíž. Můžeš tam prostě být neustále na nějakých koncertech, kde to bude takhle jako jo, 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 jo. Rozumíš? Pojď to tady. To bych ale potom nemohl pracovat dva dny v týdnu, musíš pracovat víc, no. Míří na nás, kreknutej. Je? Úplně nahoře, super tý vrchní střechy tam mířil, ale má krek. No a potom už jenom přestěhuješ Evžu do svého nového mansionu. Ještě je tam. Potom už jenom přestěhuješ Evžu do svého nového mansionu v Praze. Easy. Ty vole, je ta. Kurva, ještě jsem tam za mnou, on to jumpoval, ten píčus. Já nemám self-revive. Jdeš. Já nevidím. Dostal jsem to zleva tady, to. Koukám. Ty vole, kde byl? Já mně přišel, kdyby to jumpoval. No. Já koupím armor box. To nestíhne, Vojto. Stíhne. Mě ten tam vůd nahoře. Dámo, on si nemá tam mas, on si musí sundat. Mě zabila animace, mě prostě doslova zabila animace tý vymrdaný masky prostě. To je taková píčovina. To je čurát. Mě zabila, vole, prostě já, když už jsem vyběh a mohl jsem ho střílet, mohl jsem ho skropit tu M4, tak ona, místo toho, aby začala střílet, tak si začne sundávat tu masku, že jo, tou animací. A měl 8 kilů. True and fucking bullshit. Yeah, that's pretty true. I mean, jdeme na tři, Growy, kde seš? That's true. Yeah, that's true. That's true. That's fucking true. That's how it is, dude. Zjistil jsem, že moje crash spí s mojím bev. Trošku jsem se opil. Nevím kolik, dík za 250 korun, děkuju šéfe, děkuju. Zjistil jsem, že moje crash spí s mým BFF, trochu jsem se opil. To je na píču, no. Takže prostě kámoš, tvůj kámoš ti vojebal holku, na kterou máš zálusk. A věděl, že jsi na ní měl zálusk, nebo to byla jako tvoje tajná crush? Protože jestli to nevěděl, tak jako asi OK, ale jestli to věděl, tak je to pěkný dick move. Ještě že nemám kamarády. OK, Viktore, a co si tady ty vole doslova u Dying Lightu rok a půl zpátky si tady vymýšlel z dvě stories, jak kámo, když jsem ještě měl za kámoše Melichara. Tak ti povím, koho všeho chtěl vojet. A takovýhle seznam si mi hodil, ty píčo, půlky hol, prostě půlka holek v Ostravě úplně. Tak, teď to tady projedeme, uděláme review. Ačkej. Jdu napsat to. Jdu napsat svým bratrovi Discord do chatu. Nevím, kolik píše věděl. Melchard dosáhl nikoho nechtěl odjíždět, teda odjíždět, chtěl jen odjíždět domů hrát. Tak, Viktore, nevím, no, jako to si doslova neříkal. Prostě musím zase najít ty staré klipy. To, že máš na někoho crush, neznamená, že s ní nemůže mrdat někdo jiný. Tak jako samozřejmě, že jo, tak jako ty vole, že jo, jako, to je crush, že jo, crush je, že jí to neřekneš, jo. Ale to, že kámoš prostě ví, bráško, tuhle tu typku chci mrdat, jo. A tvůj kámoš na to řekne, ej, ok, uvidíme, co se dá dělat. A pak najednou ho prostě načapeš s pérem v ní, to neznamená, že prostě jde prozkoumat. Chápeš, co se dá dělat, to znamená, že je to dick move. Už je tady Growy? Dobrý, první věci, co slyším, ty vole, první věta, ty vole, co slyším je, a potom ty vole vidíš, jak máš v ní péro, nebo co to bylo? No, přesně tak. Jo, no. Takhle. Přesně tak. Viděl jsi ale to, viděl jsi kostýmy, který budeme objednat 18. Chci to vidět, vole. Ne, nechceš, bude tam jeden kostým, který dostane ten, který bude mít nejhorší skóre ten večer. Nebo který si dřív rozbije držku pod stolem. Já myslím, že ten můj furry suit, co jsem vole. No, ten si přines, no, tak no, to je tak to. Jako horší to být nemůže, horší to být nemůže. Jako může, protože ty vole. Aha, tak nic, no. Radovanova party sonda. Tak to je. Já je spokojím, ty já.
ty vole, 2008 upload, no jak jinak než šmoulící smiley face, má to 2,5 míče views, to audio mě úplně kurví uši, jak to jenom slyším tu kvalitu. Počkej, nevím kolik píše, můj kámoš je černej a kurva dobrej, chápu jí, ale kurva mě to sere. Kámo, tvůj černej kámoš, ojel tvůj crush doslova. No jo no, no jo no. Lincoln Clay. Prostě víš proč? Protože jak kvůli té koroně nemůžeš mít tenhle ten rok exotiku v létě, tak ona si našla svůj exotiku. Dost vole, tohle jsem se nepřipojil, kurva. Okej, shut the fuck up. Sedm, tak. Grovy, kolikrát jsi hrál Warzone? Já nevím, tak 15 kol maximálně. Takže víš, jak fungují loadouty a všechno? Ani ne, ale vím, že máš zbraň, děláš pif-paf a... Tak no jasný, všechno. Ale máš loadout? Mám tam raketomet. Ježiši. To je jediný, co vím. Já ti nemám na Battle.netu, já ti pošlu číslo. Jasně. Pa-pa-pa-pa-pa-ra-ra. Zdržujete? Viktore, držu. No, počkej. Jo. Viktore, hele jo, já čekám, až si mě přidá můj bratr. Co mám jako dělat, ty vole? Jdu si pustit něco z hlavní stránky YouTube. Nějaký nový update? Ne, škoda. Billie Eilish. Nový rozhovor, tak to mě nezajímá. Angry Joe, nové video, paráda, nezájem. Poslal jsi mi invite? Jo. Už tady slyším, jak to dingnulo. Accept, paráda, nice, tak, teď ti můžu pozvat ve hře. Duh. Tak, tohle. Invitíček tady. Máš českou vlajku, to je dobře, ty patriote. Damn right. Kámo, já se včera dali do shopu na 4. července, tak dali, že jo, den nezávislosti skin. Tady jsem si koupil M4 s americkou vlajkou, co střílí 3 barevné náboje, bílý, modrý i červený. Čo ti jebe, to co? No, damn right, partner. Tak se mi to líbí. Takhle se brání druhý dodatek ústavy, píčo. Prostě, to je můj kvér. 4th of July, motherfucker. To určitě Alex Zedra přidala nějaký story, když je 4. července, ty vole. Doufám, že bude novej skin na Máru. Potvrzen. Jenom pouze v bikinách. Ty pičo, už mi to dej, kurva, i kdyby to stalo 2k code pointů. Alex, Zedra, ukáž. Žádný nový store. Ať si Space zkontroluje PayPal. Ona, tak to ti jebe, ona přidala na Insta story na 4. července. Přidala fotku sebe, jak je na ranči, v šatech nějaký prostě rančerky a ještě má opakovací pušku. Ne, hovno, to ani není opakovačka. Tak to je kejkou na jako prase, srdíčko. Ty, proč máš granátomet jako loadout? Hej, Grovy, no. Řekni mi prosím tě, jakou zbraň máš ve Warzone do loadoutu, já jenom ať ti to trošku. Takže, mám tady loadout, jediný, který jsem si bral. No, do Warzone, povídej. M4A1. OK, to je dobře, tu mám taky, tak si porovnáme ty attachmenty. OK. Co máš? Tactical Suppressor.
Tam si dej Monolithic. Monolithic je nejlepší a jediný, který dává smysl, protože... Tak ten nemám classified. Aha, to nemáš vylevený, jo? No. Tak pojďme pak hrát Multiáček Shoothouse. Pojďme hrát potom Multiáček Shoothouse a teďko jsou double XP ještě dva dny, takže to nalevlíš, to jde strašně rychle. No dobře, ale dobře, že tam máš tu myč. Víš co, to bych nelevlil, kdybych to měl koupený, tu hru. Já mám jenom ten Warzone. Mě zajímal Battle Royale. Takže ty nemáš koupený každý díl Call of Duty, co kdy vyšel. OK, tak no, jako nevím, no, prostě tadyhle je ta část, kdy prostě přestávám věřit, že tohle je můj bratr. Kamo, jak jsem ho vychoval, on nemá, Viktore, vidíš to, on nemá všechny kotka. Stupid fucking mistakes, man. A to si vylevli, to si vylevli v tom Warzone, s tím bude hrát, to je rychle. Dokolik je mladší, to jsme tak moc na přelomu generace. Ne, hele, můj bratr je ještě narozen 1999, takže můj bratr je ještě těsně ne zoomer. Stihnul jsem to. No má je úplně super close. OK, no dobře, dál. Barel, co máš za barel? Jo, počkej. No, vteřinku. Barel, komando, super komando, pojí mám takhle FCC. To je aim down sighted movement speed, to dej do prdela, dej tam něco, co má range, buď M16. Já nic jinýho nemám, to je to jediný, okay, co tam... Tak, tak to nebudu komentovat, jdem prostě hrát. Tak ježíš, tak si koupíš loader a tu zbraň mu hodíš, když si budeš brát kousta, že jo? Tak mu to koup. Chat! Vy si myslíte, že jako každému budu kupovat kotko, jenom protože ho nemá? Ty vole, já tady za to nemůžu nemám attachmenty, ne každý má ty vole super DLC, Battle Pass, Season Pass, Sezona 4, Battle Royale, Call of Duty. Já už mám 91 level v Battle edici, Passu. Ty vole. Ne, 92 dokonce už. Chat, hele jo, prostě, jako... Jako jo, jasně, je to můj vlastní bratr, ale jako stejně jo. Navíc, chat, když mu to teď koupím, tak to začne stahovat jak Máša a zahrajem si za 3 hodiny až. Protože když mu to koupím, tak bude muset stáhnout ten mulťák a single a to má 100 giga dalších. Máša, ty vole. Pozná středověk. Ať si Space zkontroluje PayPal, nevím, asi je to pod hrál, špatným jménem. Spacey, máš si prej zkontrolovat PayPal, prej tam budeš mít o 5 kilo navíc za svoje výkony. Cože? No fakt, že jo? Ne, počkej. Megalu. Hele, nemám nic na PayPal. Udělej na to donate goal, a nebudu dělat donate goal na vlastního bratra Rela. Já mu to prostě pořídím, já mu to prostě koupím po streamu, teďko to je ve slavě, to kotko stejně. Kámo, já ty vole, nevím, jestli to stejně budu hrát, takže... Budeš to hrát! Ale... Proč bys to kupoval, když Battle Royale je zdarma, lol? No, protože mulťák je taky prdel a potřebuješ tam vylevlovat query. A můžeš se hrát i singláček, ten je taky dobrý. Jo, 5 hodin gameplay. No ale jakýho, ty píču. Hele, sorry šéf, ale na PayPalu nic nemám teda. Sorry, hele, jestli v tom singlu není Battle Pass. Hele, Severu si, problém. Jemu to nechce přijít, pošli to ještě jednou mě a bude to v pohodě. Ty vole, co tam jede to za auto, takový hnusný modrý skin, no fuj, to vypadá jak vybělenej, ty vole, Crazy Frog. Filipe, dík za 50 korun, ať si Space kontroluje PayPal XDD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 D
no, za code pointy, když nemáš tu hru. Já ti můžu giftnout code pointy. Až jsi mohl koupit blueprint na M4, no. Ty bude, to je divné, já to mám ve Streamlabs, že to poslal, ale na PayPalu to nemám. What the fuck? To je nějaké fake, dude. Omega. Boneyard? Je tam scavenge tady až, ale OK, proč ne? Koupí si anime skin jako ty? Tak M4 má teďko anime skin, ale zároveň má ten America skin. Jinak 2000 code pointů bude stát nějakých kolik? 2000 code pointů bude stát 20 euro. Stojí 2500 code pointů, tu už ti rovnou můžu koupit celou tu hrupu, je tady teďko ve slevě a stojí myslím 35 Eček nebo 38. Ty vole, to bych radši bral ninjův skin ve Fortnite, jo, až dělal. Jo. To musí říct Artixovi.
Tam padají tři chlapci. Jo, okay, jo, tak. Serte na to, na ten scavenge, stáhněte to trošku dál od toho. Mrtky to tam hnedka čmajznuli. Můžeme vzít ten most wanted asi, jo. Nebo něco. Já jako nevím, jestli to vůbec mám zmiňovat, ale neočekávajte žádný profesionální gameplay ode mě. Kámo, my jsme hráli s Mášou, který přišel po tom, co vychlastal 13 piv a hráli jsme s ním. Jo, a teď doslova jsme hráli s Radovanem, který měl odehraný dvě hry Warzone za celý svůj život, jo. A co to dával? No jako jo, no. Tak on je víš co, on je vyškolený kotkař. To jo. To jsem ho naučil, já. Jdu ti, Spacey. Jeden je mrtvej. Tam další. Další to je s pistolkou. Jdeme ty. Jo, jo. A je černý. Co? Prdel pozná středověk. Ty vole, ještě je nezaúčtovaný, musíš velmi počkat. Označ, vole. Je tady u Space App, tím tunelem probíhá. Je nahoře, na tom. Má duální revolvery, tým Vibed. Dobře. Pěkně, hezky. Gachi Plus, Vojto, měl si pravdu, je to fakt super kampaň, díky brácho, že jsi to koupil, smiley face. Jo no, Viktore, prostě. Ne no. On nevěří prostě, že to kotko je dobré. Stejně jako Melichar, ale to je kvůli tomu, no u Melichara to je jinačí, Melichar by rád věřil, že je dobrý. Ale prostě Melichar se nedokáže přiznat, že už se život posunul. A už to kotko nebude takové jako dříve. Takže stále čeká na ty Black Ops. Cápek u mě! Je čupič solo. Má nějaké bizona možná? Zdrhá dozadu. Dobrý. Ježiš. Proč máš mimochodem klan tak Joy? Grov je skoro zoomer, Melichar je skoro boomer. Tyhle není náhodou, Viktore, nejseš náhodou starší než Melichar? Co teď? Počkej, 1700. Ne, no, jestli vyhraju gulag, tak nic, jestli... Jo, pravda. Okay. Je tady Choppa. Ty timelines jsou tak confusing. SKS-ko v gulagu, let's fucking see, man. Easy Clapperino. Dobrá zbraň, že? No, jde to no. To na jakou dálku jste vzali ten recon do bitci? To tam prostě nalítlo, já jsem to vzal na Boneyardu. Ještě. Tam letí, tam to letí. Jenom se to tak přihodilo. Jsem přišel domů, najednou mám ptáka ve vaší ženě. Promiňte, paní Hallenbecková, ale já mám dneska celý den samou smůlu. Projíždí. On fakt projel. Já jsem nejlepší řidič. Ty vole. Od kterého roku už jsi boomer? No nevím, to záleží podle toho, kdo to hodnotí. Když to hodnotí další boomeři, tak ti řeknou, co to znamená boomer? Když to hodnotí mileniálové, tak řeknou, tak jako 30+. Když to hodnotí zoomeři, tak ti řeknou, no a jako když je ti víc jak 25, tak už jsi boomer. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Tady je shopík, tak to se složit na loadout. Ty vole, dvě kupičky prachu z jedné bedny. Oh, streamerský loot. Hrál jsi Last of Us 2, Growy? Nehrál. Cože? A zase jsem ti tam nechával tu PS4. Ty jo, nějak mě to nechytlo. Ok, a budeš hrát Ghost of Tsushima? Vypadá to docela zajímavě. Ti se ženou klíč, když tak. Si jenom řekni. Já napíšu co, PlayStationu. Jako, UTF, já to musím ještě dohrát, já bych se rád ještě zahrál Nioh, Sekiro a takový věci, ty vole. Aha, jo, no, tak ale to si užiješ. Ale můžu jenom snít, no. Jako ty vole. Hoď to, hoď tam nějaké peníze. To jsou moje peníze. Já jsem koupil loadout.
Streamer, no, dude. Tak si to vem, no. Kolik je Vojtovi? Tipnul bych tak 30, což je ty píču. Ve 30 už dávno nebudu streamovat, protože už budu vlastnit 7 bitů a budu jenom prostě relaxovat a honit si péro nad anime a inkasovat každý cash. To jde i u streamu skoro. Čiže budeš jako rest? Já fakt nevím, co rest dělá. Naposledy, co jsem kontroloval životův, restův lifestyle, tak jeho životní styl, tak jsem zjistil, že si koupil saunu do bytu nebo do baráku a v ní hraje na kytaru novou, co si koupil, takže víc jako by to. Rest, budeš hrát Call of Duty Warzone 5? Warzone 5, jo, to stíhaj rychle. Zóna. Rez dělá rentiera, on má nějaký byty, který pronajímá, to ani nevím, tyjo. Zóna. Ok, tak berem káru, no. Ty pičo, stej, urusím, to mě pojeb. A fakt cípnu, já to nestihnu, hoši. O, no, tak to je pozdě. No to mě poser. Ježiši. Má dva byty a někdo mu vyjebal dveře. Ty kokot. Ty vole, to je náhodička. Zrovna u mě frajer z chatu teďka vyjebal dveře ramenem. A tak jako víš to, tak on to má dobrý, že jo? On furt bydlí, ty vole, kde on to bydlí? On furt bydlí v baráku, že jo? Takže všechen ten brutální cash může investovat do dalších nemovitostí, to je chytrý, no. Tak resty milionář už, ne? Tak jako na český 100% vzhledem k tomu, jako kolik máš všechno za sebou. Jestli má jako, jestli na eura milionář, tak to by